Dějiny a vládci Ruska, část devátá. V historii mnoha států světa jsou období, kdy se politika a tím pádem i život v té které zemi dostala, dostala do svízené situace. Bezvládě. Latinsky se to nazývá interregnum. Dnes bychom to mohli nazvat naprostou anarchií. Rusko to postihlo také. Příčiny, a to nejen v Rusku o které je nyní řeč, ale i všude jinde jsou totožné. Buď se dostane k vládě slabý vůdce, nebo král, nebo cár, nebo, což je častější příčina, silný vladař předčasně zemře, nástupník, pokud vůbec je, je ještě příliš mladý, čehož chtějí využít ambiciozní jedinci, kteří sice mají ohromné ambice, ale nemají ten správný původ. A výsledkem je zmar. Rychle postupující devastace země, ožebračování lidí, vymýšlení dalších a dalších daní a plateb menšími feudály, což v každém případě nejvíce odnášejí obyčejní lidé. Dát zemi po takovémto bezvládí opět do pořádku, obnovit řád, stabilizovat život nejen vysoké šlechty, ale i obyčejných lidí, dá vždycky ohromnou práci. Pokud se na trůn po takovémto zmaru dostane schopný vladař, dokáže to, byť i jemu to trvá dlouho. Pokud však na trůn usedne opět neschopný vladař, zem se hroutí stále více a nakonec to může vést i k jejímu zániku. Ostatně máme o podobných případech nesčetné důkazy, počínaje říší římskou, byzantskou anebo azijskými chanáty pokračujíce, Vždy to končilo rozpadem a zánikem. A přesně něco podobného hrozilo i rozlehlé a bohaté ruské říši. Zemi se pokusil dát do pořádku další car, první z dynastie Romanovců. Michail I. Fjodorovič. Narodil se 22. července 1596 a zemřel 23. července 1645. Vládl pak od 24. března 1613 až do své smrti. Carem se nestal po dědičné línii, nýbrž byl zvolen, zvolen žem, zemským sborem 7. února 1613, čímž se uzavřela kapitola ruských dějin, kterou sami rusové nazývají smuta. Ostatně o tom jsem hovořil v minulé části. Michal I. Fjodorovič byl synem významného moskevského bojara Fjodora Nikitiče Romanova, který se později stal i moskevským pravoslavným patriarchou, když přijal jméno Filaret. Michail byl prasinovcem posledního ruského cara z dynastie Rudikovcí, Rudikovců Fidora I. A právě na tomto příbuzenství vztahu, vztahu založili Romanovci své nároky na carský trůn. Neměli to však ti Romanovci vždycky snadné. Zavládli vlády Borise Godunova byli ve veliké nemilosti. U bojara Andre Alexandra Romanova sloužil jako pokladník jeden z nižších a chudých šlechticů, jakýsi Berteněv. Byl to zřejmě flink a pian, který se nedokázal smířit s tím, že jeho rod přišel o vesnice, tím pádem o zdroj příjmů a musel se živit prací. A to se mu nelíbilo. Alexandr Romanov její často pro liknavost v práci a Berteněv se mu chtěl pomstít. A proto udal carské policii Borise Godunova, že Romanovci přechovávají v pokladnicích čarodějné byliny a lektvary a že chtějí pomocí kouzel s nimi překazit carskou moc. V denníku tehdejšího polského vyslance, který se zachoval do dnešních dnů, lze přečíst, že dne 26. října roku 1600 oddíl carských střelců podnikl ozbrojený útok na Romanovský palác. Bratři Romanovovi byli zatčeni, synové Nikity Romanoviče, Fyodor, Alexandr, Michail, Ivan a Vasilí byli ohnívá ostříháni na mnížský způsob a roku 1601 posláni do Nasibiř do vyhnanství, kde většina z nich zemřela. Až do roku 1605, to už vládl první. I., který se snažil dokázat sounáležitost s dynastií právě Romanovců, aby měl oprávněný důvod svého carského úřadu, nařídil, aby byli Romanovci převezeni zpět do do, ze Sibiře do Moskvy. Tedy ti členové této rodiny, kteří ještě zůstali naživu. Takže se vrátil Fyodor Nikitič, to už ale jako mnich Filaret se svou manželkou Kseny Ivanovnou i ona se vrátila do Moskvy jako mniška a přijala jméno Marfa a vrátil se i Ivan Nikitič. Všichni ostatní byli mrtví. Marfa Ivanovna se usadila nejprve se synem Michaelem na kostrovce v odčině Romanovců v obci Domino. Vodčina, to jen pro vysvětlení, je ruský výraz pro svobodný dědičný majetek. Většinou se jednalo nejen o statek, ale i vsi k němu náležícími, který vlastnili bojaři. Jenomže jak v zemi zavládl zmatek, trůnu se chtěli zmocnit i Poláci. A ti nemilosrdně likvidovali každého, kdo by měl, byt jen vzdáleně, nárok na carský ruský trůn. A polsko-litevské oddíly hledali i Marfu a Michaila. O nich Filareta zájem neměli, ten na trůn vůbec nepomýšlel. Proto se Marfa, co by řeholnice, i se synem Michailem ukryla v klášteře svaté Ipatie, kde řádění Poláků s litevci přežila. A pak přišel rok 1613 a den 21. únor. Zemský sbor zvolil 16-letého Michaila Fjodoroviče ruským carem. Následujícího dne za ním přijelo veliké poselstvo bojarů se zprávou, že se stal carem vší Rusy. Ale Michail o tom nechtěl nic slyšet. Po celých šest hodin její bojaři přesvědčovali, že korunu musí přijmout, protože všichni věří, že právě on byl tím vyvoleným. Asi měli po celých šest hodin dosti výmluvnosti, protože Michajla přesvědčili, aby přijal od nich symbol carské moci, což byla tehdy carská berle. A pak, bylo to 2. května, 1613 přibyl s velkým průvodem právě bojarským do Moskvy, a 11. července 1613 byl v úspenském chrámu moskevského kremlu slavnostně korunová. Bylo mu, jak už jsem říkal, 16 let a mělo to těžké. Po celé rusi řádili bandy lupičů, které značně zužovali život lidí. Pro svůj nízký věk, ale za něho spíše vládla energická matka Marfa a jeho příbuzní z bojarského rodu Saltykovců. Později se na vládě podílel i jeho otec, patriarcha Filaret, který přijal titul Veliký Gosudár a stal se prakticky spoluvládcem. Později, bylo to v roce 1625, přijal Michail titul samovládce celé Rusy ale prakticky vládl s moudrým otcem. Tehdejší státní úředníci tak museli uvádět na státních listinách tituly oba. Psali tedy o vládci caru a nejsvětějším patriarchovi moskevském a celé Rusy. Jak se mi říkal, k vládci se přifařil rod Saltykovců. A to se ukázalo jako problém. V roce 1616 byla vybrána Michailovi manželka Marie Chlopová, která ale přijala jméno Anastázie. A právě v tuto dobu, kdy přibyla do Moskvy, zosnoval rod Saltikovců všelijaké intriky proti ní, protože se chtěli sami spojit s ňatkem s selskou rodinou. Ovlivnili především Michailovu matku Marfu, která zařídila, aby Anastázie i s celou rodinou byla vysídlena na Urál. Michail s tím ale nebyl spokojen, ona se mu totiž ta Anastázie docela líbila a poté dlouho odolával ženit dvě. Odmítl litevskou princeznu, stejně tak i netaždánského krále. Namlouvači neúspěli ani ve Švédsku, když příbuzná švédského krále odmítla přestoupit na pravoslaví. Nakonec se na nátlak matky oženil a v září roku 1624 a jeho ženou se stala Marie Vladimírovna Dolgorukovová, což byla dcera knížete Vladimíra Dolgorukova, jeho šrot měl vali na starou vládnoucí dynastii Rurikovců. Jenomže hned v průběhu svatebních hostin nevěsta onemocněla a několik měsíců po svatbě v lednu následujícího roku zemřela ve věku 17 let. A hned se vyrojily teorie. Jedna tvrdí, že Marie byla otrávená, druhá, že zemřela při předčasném porodu. Ovšem tehdejší církevní letopisy označili její smrt za boží trest, za odvržení a urážky ničím se neprovinivší Marie Chlopové. Každopádně z tohoto krátkého manželství nevřešil žádný potomek. Ani neměli čas. Roku 1626 táhlo dceru Michailu I. Fjodoroviči Romanovovi na 30. rok. Byl vdovec a byl bezdětný. A to se nelíbilo jak rodině cara, tak i bojarům. Bojaři tudíž uspořádali novou volbu nevěsty pro cara. Do Moskvy bylo přivezeno na 60 krasavic ze šlechtických rodin. Jenomže Michailovi se zalíbila jedna ze služebních dívek, Jevdokia Lukjanovna Strešněvová, dcera Dvořana a příbuzná jedné z bojarských dcerek. A prosadil si svatbu. Ta se konala 5. února 1626 v Moskvě, a snoubence oddal sám patriarcha Filaret, takto otec cara Michaila. Michail o ní měl strach a proto si ji nechal přivést do svých komnat v Kremlu již tři dny před svatbou v obavách, aby ji nepřátelé trunu neublížili a navíc ji nechal střežit otcem i bratry. Ačkoliv nebyla urozeného rodu, měla svou hrdost. Odmítla si změnit jméno na Anastázia s tím, že to přináší smůlu, a ponechala si na truc všem dvorským zvyklostem své původní křestní jméno Jevdokia. A navíc byla i moudrá. Odstřihla se od všech obvyklých dvorských pletich a intrik, stejně tak jako od politické a mocenské bojů, a pevně stála za manželem. Ukázalo se, že byla dobrou manželkou, a carové manželství, které si prakticky vyvzdoroval, bylo velmi šťastné. Jevdokie mu porodila celkem deset dětí. Sedm dcer a tři syny, z nich se však v dospělosti dožili jen tři dcery a jeden syn, hned nejstarší Alexej, který také později jako nástupník nastoupil na trůn. Žádná z dcer, které dosáhly dospělosti, se ale neprovdala. Car Michal I. Romanovec uklidnil situaci v Rusku, vypořádal se poměrně tvrdě sloupeživými bandami, a udělal pořádek i v řadách bojarů a úředníků. A my se nyní podíváme na pořadí druhého Romanovce na druhém na ruském trůnu, na syna Michaila I., na cara Alexeje I. Michailoviče Romanova. Ten se narodil 19. března 1629 v Moskvě a zemřel 29. ledna 1676 tamtéž ve věku 46 let. Ruským carem byl v letech 1645 až do své smrti v roce 1676. Podobně jako jeho otec, i car Alexej I. přijal vládu ve svých 16 letech. Byl velice zbožný, dbal ale zároveň na lesk svého dvora a na druhou stranu si příliš nevěděl rady s ekonomikou a dělal chyby. Uděloval úlevy kupcům a ti rychle bohatli a také dával privilegia duchovenstvu. Na druhé straně když vydal v roce 1649 svůj zákonník, zvaný Soborno je uloženě, byly v něm pro lid uvedeny velmi brutální tělesné tresty i za vyložené maličkosti. Za stejně malichrné příčiny se v zákonníku ukládal trest vyhnánství na Sibiř, a to opravdu i za prkotiny. Například vyhnanství hrozilo každému, kdo by si mladému carovi Dělal z něj posměšky. Zároveň pod vlivem kupců, pro které měl slabost, ukládal další vysoké daně, například výrazné zvýšení daní ze soli. V důsledku těchto, ale i dalších opatření prakticky proti lidem, vznikla celá řada povstání, a to za jeho otce nebylo. Ten byl moudrý car, který věděl, že klid v zemi přispívá k jejímu rozvoji a to caru Alexeji I. ta moudrost chyběla. V otázkách ekonomických mu nejvíce, ale také nejhůře, radil jeho švagr Boris Morozov. Byl nadmíru skorumpovaný, poživačný a zlý. Díky všem zvýšeným daním, ale především strašlivě, strašlivě vysoká daň ze soli, to vše vedlo k největšímu takzvanému solnému povstání. Postihlo celou řadu měst a bylo tak rozsáhlé, že car musel celou řadu svých předešlých rozhodnutí stáhnout a načas dokonce poslal do vyhnanství i svého švagra Morozova, který mu to radil. Jinak byl až přes příliš zbožný, ale zároveň si potrpěl na rozdíl od zbožných lidí na vybrané lahůdky. Klidně mohu říci, že byl veliký gurmán, ale také lovoc a sokolník. Lov car Alexej vůbec miloval na vše. A především sokolničení, to zvlášť. Přesto, anebo možná i právě proto, že car Alexej byl nadměru zbožný, vznikly v Moskvě církevní rozbroje. Nedal na slova svého otce, který jej v mládí často varoval, aby nedával círky příliš výsad a moci, že to vždycky vedlo k problémům. Nebohý otec cara měl stoprocentní pravdu. roku 1653 provedl tehdejší moskevský patriarcha Nikon církevní reformu, jejíž podstatou byly zejména opravy bohoslužebných knih. Zkrátka, vykládal průběh mší jinak a jiným výrazivem, modernějším vzhledem k reformám katolicismu v západní Evropě. A to se nelíbilo části kněží pod velením protopopa a vakuma a utvořili frakci nazývající se starověrci. Nikon věřil v podporu cara a dostalo se mu jí. Jenomže tím spustnost Nikona narostla tak, že se dostal do sporu i s carem, kterému chtěl poroučet. Bylo to v roce 1658 a car jej vyhnal z Moskvy. Ale i na venkově nepřestal proti církevním zvyklostem Nikon brojit a také v roku 1666... Alexej nechal církevním synodem sesadit z funkce a uvěznit. Jenomže tyto spory i uvnitř pravoslavné církve jenom přispěly k růstu napětí v ruské společnosti. A jakmile se v jakékoliv zemi objeví rozpory ve společnosti, okamžitě toho chtějí využít okolní státy, aby si z oslabeného státu uloupli kousek pro sebe. A přesně to se stalo. V letech 1651 a 1653 došlo k válce s Perzií o vliv na Kavkaze. Ale ono se to mlelo i na Ukrajině, kterou jako lení území spravoval, ruské říše spravoval hejtman Bohdan Chmelnický. A právě s Ukrajinou došlo v Pereslavli roku 1654 k uzavření nové smlouvy. Bylo to proto, že v tuto dobu vypukla i rusko-polská válka, ta trvala od roku 1654 do roku 1667, tedy velmi dlouho. A car potřeboval, aby mu Ukrajina při této válce nevpadla dozad. A právě osoba Chmelnického v tom sehrála důležitou roli. A tak se na tohoto člověka podívám trochu podrobněji. On je známé jméno, Bohdan Chmelnický. Byl příslušníkem polsko-ukrajinské šlechty. Mládí vystudoval chmelnický jezuitské gymnázium, ale přitom nekonvertoval ke katolické církvi. Sloužil jako hraničář v Moldávii a v ukrajinských stepích se vyznamenal v bojích s Tatary. Byl účastníkem poselstev ke krimskému chanátu a dokonce i k sultánovi osmanské říše. Tam jej v letech 1620 a 1622 sultán věznil jako zajatce i přes jeho diplomatické poslání. Po návratu, rozumějte po zaplacení velkého výkupného, sloužil chmelnický u hejtmana Mikolaje Potockého. Oženil se, ten tehdy ten Mikolaj Potocký byl hejtmanem Ukrajiny. Oženil se chmelnický a cestoval po západní Evropě a dokonce se měl dostat údajně i do Paříže. Zlom v jeho životě nastal v roce 1646, kdy zemřel velký zastánce kozáků, korunní hejtman Stanislav Koněc Polsky a jeho syn Aleksandr začal porušovat tradiční výsady záporožských kozáků. V této době měl chemelnický spory se čtyřhirnským starostou Danielem Čaplinským, chráněncem koně z polského opozemky. Starosta Čaplinský chtěl zabrat chmelnickému celé panství Subotiv, a zbor řešil až polský král Vladislav, který ovšem dal zapravdu Chmelnickému. Čaplinsky však na to nedbal. Chmelnického zajal a chystal se jej zavraždit. Jenomže tomu se ale podařilo uprchnout a upí uchýlil se na záporožskou síč. A tam byl zakrátko zvolen vrchním hejtmanem. A v této funkci se stal vůdcem kozáckého odporu vůči polsko-litevské nadvládě na Ukrajině, Což vyhovovalo především ruskému státu, založil si vlastní kozácký stát a razil i své vlastní mince. Poláci proti němu poslali vojsko, ale Chmelnický se spojil s tatarským princem Tuhaj Bejem a několikrát Poláky porazil v bitvách u Žlutých vod a u Korsuně. V době, kdy se na Ukrajině válčilo, zemřel polský král Vladislav IV a v Polsku nastal také chaos, jak už to obvykle bývá, když zemře silný panovník. Polská vláda se rozmáhající šárvátky snažila řešit mírově, ale bez úspěchu a kozácké vojsko Atamana Chmelnického vyrazilo do Polska. A tam nastal Armagenon. Chmelnický nenáviděl židy. Pokládal je za zráce Ježíše a protože jich v Polsku bylo hodně, Chmelnický je začal systematicky a masově vyvražďovat. Poláci se kozákům bránili a postavili proti němu bod domobranu, ale ta neměla šanci na vítězství a Chmelnický začal všechny zajatce narážet na kůl a nebo je zaživa upaloval. Při těchto strašlivostech přišli o život v Polsku deseti tisíce lidí. Faktem je, že masakry neprováděl sám Ataman, k tomu měl své podřízené. A jedním z nejkrutějších byl plukovník Maxim Kryvonos. Mezi obětmi byli i urození lidé. Kryvonos si nebral servítky. Například byl naražen na kůl i jeden z nejvýznamnějších polských šlechticů Marek Sobiesky, bratr pozdějšího polského velkého polského krále Jana III. Sobieského. V roce 1649 se do čila polských vojsk postavil skvělý vojevůdce polský Jeremiáš Višňovecky. A ten kozáky dvakrát krutě porazil v bitvách u Zbaraže a u Zborova. A nakonec kozáky drtivě porazil v bitvě u Berestečka. A zbytky kozáckého vojska porazil v bitvě u Bílé Cerekve. Faktem zůstává, že se ani Poláci nechovali lépe nežli kozáci i polští vojáci mučili zajatce, zabíjeli je tím nejhorším možným způsobem a stejně tvrdě se vypořádávali s vesnicemi, které museli kozácké vojsko živit, i když samotným vesničanům nic jiného nezbývalo. I takové vesnice byly Poláky vybíjeny. A právě následkem těchto prohraných bitev musel Chmelnický utéci. Nejprve se uchýlil na Krym, i Islamu Grejovi, ale ten ho tam příliš nechtěl. A tak se ocitl právě u dvora cara Alexeje Michajloviče, kde roku 1654 inicioval právě Bogdan Chmelnický uzavření Pereslavské smlouvy, kterou byla Ukrajina rozdělena mezi Moskevský stát a Polsko-Litevskou unii. Zároveň touto smlouvou kozáci ztratili svou samostatnost. Hranici tvořila řeka Dněpr, která tak Ukrajinu rozdělila na levobřežní a pravobřežní část. S tím ale Chmelnický nebyl spokojen, stejně jako s nadvládou ruského státu. A proto roku 1655 využil švédského vpádu do Polska k novému tažení proti Polákům. Přitom se hodlal spojit s transvilářským knížetem Jiřím Rákocim, Jenže pak se v roce 1657 dozvěděl o vzpouře kozáků proti jeho velení, kterou inicioval kozák Ždanov. A tak se rozčílil, že jej postihla mozková mrtvice a zemřel. Bogdan Chmelnický byl pohřen v Subotivě, ale po dobití města v roce 1664 Poláky byl jeho hrob zničen, aby po vzpůrném kozákovi nezůstalo vůbec nic tak to byla jen malá odbočka k člověku, který ovlivnil i politické události v Rusku za podcaropanování cara Alekseje Michajloviče a já se tedy k němu opět vrátím, tedy k carovi Michajlu Ivanovičovi, teda Alexeji Michajlovičovi. V době, kdy se poražený Chmelnický dostal do Ruska a do Polska v Švédové, Zautočila vojska cara Alexeje na Polsko a obsadila ruská města, dlouho okupovaná měst Polskem, tedy Smolensk a prakticky celé Bělorusko, které též Poláci okupovali. A ruská carská vojska se nezastavila, dobila postupně větší část Litvy i s Vilniusem. Napedení Polska-Švédy donutilo Poláky, aby uzavřeli mírovou smlouvu s Ruskem, a stalo se tak v Něměži načež Rusko započalo válku se Švédskem, nebo Švédové opět dostali zálusk na ruská území. Tato válka se přelévala ze strany na stranu a nikam nevedla. A proto roku 1668 ukončila se mírovou dohodou. Švédové na to odešli nejen z Ruska, ale i z Polska, protože se jim už stejně na válku přestalo dostávat peněz. Na Ukrajině se ujal vlády hejtman kozáku Ivan Vyhovsky a ten překvapivě uznal smlouvou nad vládu Polska nad Ukrajinou. No tak to se ale nelíbilo caru Aleksejevovi, který opět obnovil válku s Polskem. A rusové si v ní vůbec nevedli špatně, spíše výborně. A proto Poláci museli v roce 1667 uzavřít kapitulační, jak se tehdy říkalo a psalo, mírovou smlouvu v Andrušově, podle níž Rusku připadla celá oblast Smolenská, Černichovská a Severská, ale Rusku patřila celá zadněperská Ukrajina i s Kivtijévem. To dřív bylo polské všechno. A toto všechno je nutné přičíst caru Alexej I. Michajliči k dobrému. Alexej byl úspěšný car. Nebyl sice nějak mimořádný panovník, ale měl jednu velmi dobrou vlastnost, či spíše osobní umění. A tím bylo to, že se dokázal vždy obklopit velmi schopnými, ale zároveň i velmi loajálními rádci, kteří fakticky určovali směřování jeho vlády. Patřil mezi ně i jeden z naprosto nejvýznamnějších rádců, laskavý a velmi inteligentní Fjodor Rtiščev, nazývaný Carovo svědomí. Byl to on, tedy Fyodor Rtiščev, kdo zařídil menší daně, aby se Lidl, lidu žilo lépe. Nebo inicioval a postaral se o založení první moskevské nemocnice. Městské, ta tam do té doby nebyla. Ale těch příkladů by bylo více. Například bojar Artamon Matvějev, který se vzhlédl v západoevropském pojetí armádní výzbroje a výstroje, tak ten zařídil, aby srské armády, sice početné, početně velmi silné, tak aby se z ní stala moderní a moderně vyzbrojená armáda s moderním pojetím vedení boje a odpovídajícím zázemím trénem. Jeho zásluhou se v ruské armádě objevili dragouni, mušketýři, rejtaři a hlavně skvělí kanoníři s nejlepšími tehdy známými děli. Matvejev zařídil i to, že výcvik moderních vojáků všech druhů vedli zkuševní plukovníci, obvykle Němci nebo Skotové. To vše samozřejmě vedlo k tomu, že ruská armáda se stala postrachem celé východní Evropy a, jak víme, poráželi Poláky na běžícím pásu. A jen to jen proto, že car Alexej I. nebyl ješitný. A uznával, že v mnoha záležitostech mají lepší znalosti jiní a umožnil jim jejich um přenést do ruských zvyklostí. Už z tohoto důvodu si musíme cara Alexeje I. vážit. Málo který car toto dokázal. Car Alexej I. Michailovič měl ale smůlu na dobu panování. Byla to zlá doba, plná válek, násilí. Vždyť v té době... Končila v západní Evropě, včetně té střední 30 letá válka, a po ní bylo, nastalo velmi těžké údobí a ta se odrazila i v ruské zemi. Po konci tohoto velikého konfliktu nastaly všude v Evropě, jak se mi říká, zlé časy, sice se lidé přestali navzájem vybíjet, ale kasy států, jednotlivých feudálů byly totálně prázdné. Chyběla spousta lidí na práci v zemědělství, prostě byli dlouhou válkou vybiti. A jednotliví feudálové začali své zbylé poddané bezskrupulózně vydírat. A lidu se žilo velmi, ale velmi špatně. Proto v letech 1662 až 1671 vznikla v Rusku celá řada bouří a povstání mužiků. Vyvolaných těžkým útiskem velkých vlastníků půdy. Dnes se o Rusech velmi často hovoří jako o mužicích, ale většina těchto hlupáků, kteří to říkají, ani netuší, kdo to vlastně mužik byl. V carském Rusku byl označením mužik pojmenován většinou rolník, nevolník, a označení bylo synonymem velké chudoby, velké míry chudoby a lidské poroby. Tudíž ti, kdo dnes označují obyvatele Ruska mužiky, o sobě vypovídají jenom to, jakými nevzdělanými hlupáky vlastně jsou. Ale zpět do Ruska v o něch letech bouří. V roce 1662 vypukla přímo v Moskvě takzvaná měděná spoura. Byla to lidová reakce na měnovou reformu, spojenou s masivním zaváděním měděných mincí na místo dosavadních stříbrných. Touto reformou totiž byl silně ožebračen především nemajetný lid, neboť reforma měla za cíl dostat z lidů co nejvíce stříbrných peněz nahrazených měďáky, které ale měly mnohem nižší hodnotu. Zkrátka, oni museli vyměnit stříbrný peníze za několik měďáků, ale koupili si zhruba třetinu toho, i když se uvádělo, že ten počet těch měďáků odpovídá tomu jednomu stříbrnému, té stříbrné minci, kopějce, tak oni si za celou tu, za celou tu částku koupili jenom asi 27 až 30 zboží, které by si bývali koupili za ten stříbrný peněz. To znamená, že Měnová reforma, jakou, jakou známe i z moderní doby. Zkrátka, tím došlo touto měnovou reformou k obrovskému zdražení v podstatě všeho. A právě drahota vedla k o něm lidovým moskevským bouřím. Největší a nejkrutější spoura, vždycky ty spoury v Moskvě a v okolí byly potlačeny tou, jak jsem říkal, skvělou carskou armádou. Jenomže největší a nejkrutější spoura však vypukla roku 1670 pod vedením kozáckého atamana Stěpana Razina. Teto spoury se kromě donských kozáků zúčastnili právě i mužici a původní obyvatelé povolží, tedy národy Maríců, Mordvinů a Čuvašů, což byly původní slovanské neruské kmeny. Postání trvalo dlouho, celé dva roky, a mělo všechny znaky občanské války. Zasáhlo oblast Dolního Donu a celé povolží od Astrachaně až po Symbírsk. Podle sdělení samotného vůdce postání Razina vedl boj proti takzvaně lepším lidem, lepšolidem, kteří pod nimi utlačovali, kteří ty, kteří byli pod nimi, utlačovali až nelidským způsobem. Bohužel se povstalci také nevyhnuli krutostem a nelidskostem, proti nímž prakticky povstali. A jelikož postava Stěpana Razina se stala nakonec legendární a objevila se v ruských písních, bylinách a legendách, podívám se na tohoto kozáckého atamana poněkud podrobněji. Stěpan Razin, všeobecně nazývaný Stěnka, se narodil v roku 1630 a zemřel 16. června roku 1671. Byl, jak jsem říkal, Atamanem, tedy velitelem donských kozáků a stal se lidovým hrdinou, podobně jako v Československu Juraj Jánoší. Zpočátku bojoval jako kozák v carské armádě ve válce Ruska proti Polsku a ničím se nališil. Bojoval v jednotce kozáků spolu s bratrem Ivanem Razinem a právě přes bratra u Stěpana došlo k obratu v myšlení. Byla to tragédie. Ivan Razin byl totiž v roku 1666 ruskými veliteli obviněn z dezerce, když na rozkaz jednoho z těchto velitelů vezl do jiného města a k jiné jednoce carské armády jakýsi vzkaz. Některé prameny dokonce říkají, že to ani nebyl vojenský vzkaz, ale že to byl soukromý vzkaz toho jednoho důstojníka k nějaké ženě. Chytli ho. A nikdo neposlouchal jeho vysvětlení své nepřítomnosti u jednotky, a to včetně toho důstojníka, který jej poslal vyřídit soukromý vzkaz a tak Ivana Razina, bratra Stěnky Razina, oběsili jako dezertéra. A právě tady nastal zlom v chování stěnky Razina. Začal carské důstojníky, ale i celé carství nenávidět. Jenomže ke vzpouře zatím bylo daleko. Nejdříve, bylo to po válce Ruska s Polskem, odešel se skupinou kozáků na Volhu, ale dařilo se jim nedobře. A tak se na jaře roku 1668 vydal s oddílem kozáků na pirátské tažení do Perzie. Záminkou bylo osvobození křesťanských otroků z perského zajetí. Kozácké vojsko vyplenilo celé pobřeží, včetně měst Derbent, Rašt a Gurgán. Získali loupením a drancováním nesmírnou kořist, ale zároveň skutečně kozáci osvobodili velké množství otroků, hlavně gruzinců. Perský šách proti ním vyslal vojsko na trestní výpravu, ale již mohutné kozácké vojsko Peršany na jaře roku 1669 u ostrova Sviní, nedaleko Baku, drtivě porazilo. V roku 1670 z dodnes neznámých příčin napadlo kozácké vojsko Astrachaň a dal přitom popravit prvního tamního vojvodu Semiona Prozorovského, ale i jeho bratra, a dokonce nezletilého syna. Samotná poprava vojvody Prozorovského byla ještě pochopitelná. Právě on byl totiž velmi zapleten do popravy Ivana Razina, ale nebyl to ten důstojník, který Ivana Razina poslal. Jenom to věděl a nechal ho popravit. Ale proč byl popraven i vojvodů bratr? A především mlad, malý nezletilý syn, to již pochopitelné není a nikde historikové nedopátali, z jakého důvodu. Stěnka Razin je dal popravit asi msta. A další důvod. Vojvoda Prozorovský byl kozák a byl se Stěnkou Razinem na loupeživé výpravě v Perzii. A právě Vojvoda Prozorovský se měl, podle historiků, při dělení kořisti dopustit krádeže na úkor spravedlivého dělení, jak to nařídil Stěnka Razin a jak se to mezi kozáky praktikovalo. A právě proto jej stěnka razin napadl v Kozápci pak v Astrachani vyvraždili všechny šlechtice, úředníky a cizí důstojníky, vyhnali z města kupce a jejich majetky si rozdělili a pak si Astrachaň zvolili jako svou kozáckou základ. A tímto dobitím a vyplněním Astrachaně započalo všeobecné lidové povstání proti carismu, které ovšem Stěnka nikdy neměl v plánu. Po pádu Astrachaně, což se velmi rychle po Rusy rozšířilo, se plamének povstání rychle a nezadržitelně rozhořel. K povstání se připojili i hned neruské národy v Povolží, hlavně Mordovinci a Tataři, samozřejmě ohromné množství nevolníků, mužiků, ale také, byť jen částečně, se k povstání připojila i pravoslavná církev. Z kozáckého vojska se náhle stala ohromně početná a odhodlaná postalecká armáda a do čela si zvolila právě stěnku Razina, i když ten o to vlastně ani nestál. Zpočátku tato armáda několikrát porazila carské vojáky rozhodným způsobem. Dobila a vyplenila bránící se města Carici na Samaru a nezadržitelně kozářská armáda táhla krajem. Jenomže car Alexej proti povstalcům povolal skvělého stratéga, taktika a vojevůdce, a to po počátečních prohrách v bitvách s neschopnými generály a tím schopným stratégem a vojevůdce byl kníže Bariatinský. A to bylo jinší kafe. Hned na podzim téhož roku zahradila celská armáda povstaleckému vojsku cestu u pevnosti Simbersk. A došlo tam k bitvě. Postalecká armáda sice měla ohromnou početní převahu, ale mnohem horší velení a hlavně velení povstalců nebylo jednotné, na rozdíl od disciplované, disciplinované carské armády. No a dopadlo to tak, jak to jinak dopadnout nemohlo. Kozáci a mužici byli na hravu poraženi a rozutekli se. Sám Stěnka Karazim byl v boji těžce raněn. Ale jeho kozáci jej naložili na koně a odvezli ho na don. A opět se stalo to, co obvykle. Jakmile povstáci přestali vítězit, odvrátila se od nich pravoslavná církev a moskevský patriarcha dal stěnku razina dokonce do kladby jako nepřítele Rusy. I toto je příznačné v chování všech církví na celém světě a ve všech dobách. Na jaře roku 1671 se chtěl stěnka razin pokusit o nové tažení, ale opět došlo k tomu, co se stává běžně. Byl vlastními lidmi zrazen a vydán carovi. Car Alexej první razina samozřejmě odsoudil k smrti. Na tom není nic divného. Zarážející ovšem je, jakým způsobem byl stěnka razin popraven. A šlo to s ním rychle. 15. června 1671 jej car odsoudil k smrti a hned následující den byl v Moskvě na rudém náměstí popraven. Ovšem, někteří historikové tvrdí, že se poprava, ne, poprava nekonala na rudém náměstí, nebož na bolotném náměstí. Nicméně naprostá většina historiků a badetelů se shoduje na tom, že skutečně se jednalo o rudé náměstí. Na tuto strašlivou popravu která byla avizovaná dopředu, se sešlo neuvěřitelné množství lidí, včetně žen a dětí, přičemž, a to je velmi zajímavé, ženy ku podivu převažovaly nad muži. Kat Stěnkovi Razinovi nejdříve utěl jedním sekem pravou ruku, pak dvěma seky pravou nohu, protože se mu to na první pokus nepodařilo a Razin byl stále přivědomý, neřval, ale taky neomlel. Teprve poté byl katěm, katem stět a jeho tělo bylo rozčvrceno. Ostatní postalci byli většinou povražděni carskými vojáky hned po bitvě u Sibírska. Ostatní byli pochytáni a popraveni. Část z nich byla zmrzačena nebo vyhnána do na do na Sibir. Historikové uvádějí, že po tomto povstání Stinky Razina bylo zabito více než 10 tisíc lidí. Nejdéle se však udrželi povstalci právě v opevněné Astrachani, odkud je vyhnal a z větší části pobyl až vojvoda Jakov Odojevský a po něm Další vojvoda je dodělal Ivan Miloslavský. To bylo až v listopadu roku 1671. Stěnka Razin se svým kozáckým povstáním se dostal i do ruských hudebních děl. Například Aleksandr Glazunov o něm napsal symfonickou báseň a Dmitrij Šostakovič kantátu. Mnoho ruských spisovatelů o něm napsalo romány, ale hlavně se dostal do mnoha lidových písní. Ta nejslavnější z nich byla upravená hudebním skladatelem Dmitrijem Sadovníkovem a byla přeložena do mnoha jazyků. Možná, že mnozí z vás znají i českou verzi této zlidovilé ruské písně a jen pro upamatování začátek. <kly> Za ostrůvkem řece volze, vraní páře nad vodou, objevil se z nenadání, stěnka rázin s svou. No a pak píseň pokračuje s příběhem ve kterém se stěnka Razin zbavil své lásky kněžní tím, že ji hodil do řeky, kde se utopila, aby mu její láska nezmenšovala odvahu a bojechtivost. Tak to byl příběh stěnky Razina a jeho velkého a rozsáhlého, v podstatě lidového a kozářského povstání. A i toto povstání proběhlo za panování cara Alexeje I. Michailoviče. Mělo však spíše podobu další občanské války. A nebylo to neštěstí poslední, kterému tento car musel čelit. V roce 1671, tedy v tom samém roce, kdy pasla padla poslední bašta razinových postalců, udeřil na Moskvu mor. Umírali stovky lidí denně. Což opět vyvolalo v samotné Moskvě menší lidové postání, které ovšem carská armáda rychle a krvavě potlačila a car začal pokračovat v represích. V témže roce začal krutě pronásledovat starověrce, o nich jsem již dříve hovořil. Mezi oběti tohoto pronásledování patřila i bojarka a bývalá carevnina dvorská dáma Fedosia Morozovová a její sestra kněžna Urusovová. Car je nechal uvěznit ve městě Borovsk a v podstatě je nechal umučit vadem. Cár Alexej I. Michailovič byl dvakrát ženatý. Jeho první manželkou se stala Marie Iljičnina Iljična Miloslavská. Stala se dcerou dcera po jakémsi výběrovém řízení, opět, kdy si ji vybral asi ze stovky uchazeček. Vypadá to, že tohle manželství bylo v podstatě šťastné. Nejsou známy, aspoň o tom nejsou žádné doklady, žádné problémy mezi carskými manžely. Zemřela však ve věku 44 let. Carovi porodila celkem 13 dětí. Ovšem jenom dva synové přežili dětský věk. Byl to budoucí car Fjodor III. a Ivan V., který pak spoluvládl s nevlastním bratrem Petrem Velikým. O tom si ale budeme povídat. Dospělosti se dožila i jedna dcera, byla to Sofie, která se později stala regentkou Ruska v době nedospělosti Petra Velikého. Druhou ženou cara Alexeje I. Michailoviče byla Natálie Kurilovna Naryškinová. Ta měla s carem tři děti. Byl to právě budoucí car Petr Veliký a dalšími dětmi byly dvě dcery Natálie a Fede Feodora. Zatímco Natálie se nakonec dožila 43 let, mladší Feodora zemřela v pouhých čtyřech letech. Po smrti cara opět v Rusku zavládl boj o moc, a carevna Natálie byla v životě jak na houpačce. Jednou byla nahoře, později zase až na dně a žila v chudobě. Nakonec zemřela v roce 1694 ve věku 42 let. A my se nyní podíváme společně na dalšího caravší Rusy a byl jim syn Alexeje I. Fjodor III. Aleksejevič a byl dalším carem z dynastie Romanovců. <köhem> Narodil se 9. června 1661 a zemřel 7. května 1682 v mladém věku něco přes 20 let. Jako všechny děti cara Alexeje I. a Marie Miloslavské byl i cár Fjodor III. velmi slabé tělesné konstrukce a byl velmi nemocen. Byl neduživý, pobledlý, nepohledný a velmi hubený. Jako dítě trpěl paralýzol, která deformovala jeho tělo. Paralýza znamená v tomto případě ochrnutí, tedy ztráta svalových funkcí, buď jedné, anebo i více svalových skupin. Toto ochrnutí je spojeno se ztrátou citlivosti v postižené oblasti. Fyodor III. později velmi trpěl chudek rovností, často krvácel z úst, měl zažívací potíže a, vypadalo mu hned, a vypadala mu hned v mládí většina zubů. Současní historikové a lékaři soudí, že onemocněl kurdějemi pro nedostatek vitamínu, hlavně C, a proto ono vypadávání zubů. Jiní vědci zase soudí, že car trpěl tuberkulózou mízních uzlin. Zkrátka, mladý car od raného dětství měl velmi špatné zdraví. Na druhé straně byl nadán velmi vysokým intelektem, snadno získal vynikající vzdělání a byl obdařen laskavou a ušlechtilou povahou. Jeho učitelem byl mnich Simeon Polocký, což byl v té době snad nejvzdělanější člověk Ruska své doby. Ovšem byl velmi nakloněn Polsku. A tak mladému carovi vštípil lásku ke všemu polskému a to zas tak dobré pro Rusko nebylo, vzhledem k dlouhodobým zlým vztahům mezi Ruskem a Polskem. Následníkem se stal po, odce, po smrti otce Alexeje I. Michailovoče. Původně jim měl být o sedm let starší bratr Alexej, ale ten zemřel ještě za života otce, když bylo Fjodorovi 9 let. Na trůn Fjodor pak usedl v 15 letech po smrti otce 7. května 1676. Korunovace proběhla 28. června téhož roku. Panoval až do svého velmi předčasného skonu 7. května 1682. Jeho krátká vláda byla ve znamení důležitých změn a reform. Car Fjodor III. inicioval v roce 1678 poprvé všeobecné sčítání lidu, které bylo skutečně provedeno. O rok později zavedl přímé daně jednotlivým uživatelům půdy, čímž ovšem zvýšil i útlak poddaných, za to pomohl státní kase. Zasadil se také významně o modernizaci armády. V roce 1682 bylo na jeho poput zrušeno armádu paralizující městni, městničenstvo se to nazývalo rusky městničenstvo, což byl systém obsazování vyšších státních funkcí podle výše úrozenosti kandidátů nebo dědičnost funkcí bez ohledu na schopnosti takovýchto dosazených úředníků, a což platilo nejenom v úřadech, ale právě i v armádě kdy se do velitelských hodností nedostávali uchazeči podle schopností, nejbrž podle urozenosti či rodové tradice. A právě toto mladý car zrušil a dal přednost schopnostem uchazeče. Zároveň car zrušil v armádě drastické tresty, které vojáky mrzačili. A na nich a na místo nich bylo v masové míře zavedeno vyhnanství na Sibiř nebo nucené práce, známé to katorgy. Přál si urovnat vztahy s Polskem a deklaroval přání uzavřít trvalejší mír. Na druhé straně se neubránil válce s Tureckem. To, když hejtman Dorošenko, vazalsky připoután k osmanské říši, se pokusil podmanit celou levobřež, levobřežní Ukrajinu. Tato válka, trvající v letech 1676 až 1681, nakonec skončila vítězstvím Ruska a jeho vládou nad celou Ukrajinou. Podle Carova nařízení byla otevřena Akademie věd při Zajkonopaském klášteře, kde schopní učenci přednášeli všechny vědy, které nezakazovala ortodoxní pravoslavná církev. Ovšem, zároveň pokračovaly represe proti starověrcům. A po nepokojích v rámci této odnože církev v závěru Carova krátkého života byl odsouzen k smrti, a posléze spolu s nejbližšími spolupracovníky upálen i vůdce starověrců Protopop Avakum. Všechny zavřeli do dřevěného srubu naplněného hořlavinami, zamkli a poté byl zapálen. Při popravě však Avakum předpověděl blízkou carovu smrt a tato předpověď se naplnila o pouhé dva týdny později. Car se 28. června oženil, 1680 oženil s polskou dvořankou Agafiou Semionovnou Grušeckou a pod vlivem této první carové ženy se výrazně změnil styl života carského dvora. Na moskevském carském dvoře se začaly holit fousy a nosit západoevropská móda. Zároveň se ale dvorským jazykem nestné ne, přestala být ruština a stala se polština. Jenže carevna již za rok zemřela při porodu dítěte, chlapce, který zemřel rovněž, a car se poté v říjnu roku 1681 oženil s Marfou Matvejevnou a Praxinovou, sestrou budoucího velkého stoupence Petra Velikého, admirála a Praxina. Děti však jich spolu nestihly car Fyodor Aleksejevič zemřel ve věku nedožitých 21 let a i hned se po Moskvě roznesla zvěst, že byl otráven, což vyvolalo v Moskvě povstání, které bylo ovšem velmi brzy potlačeno. Po jeho smrti zpravovala v letech 1682 až 1689 Ruska jako regentka jeho bratří, tedy Ivana a Petra, jejich sestra Sofie Aleksejevna. Ale velice zajímavá carevna. Ale o tom, jak se vše v Rusku vyvíjelo, si vážení přátelé, povíme opět až za týden a povídání o carevně Sofii Aleksejevně bude velmi, velmi zajímavé. Byla to velice zajímavá žena.